hodin od 4. nástupiště ze 14. koleje. Pravidelný odjezd v 15 hodin 35 minut. Stanice Břeclav. Osobní vlak číslo 4214 S9 společnosti České dráhy ze směru Přerov. Pravidelný příjezd 15 hodin 25 minut přijel k nástupišti 1B na 11. kole. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Company České dráhy to Budapest.